tam je menší problémy na oddělovači, které se měnily větší problémy, uvidíme, jestli ta oddělovači se stihne. Bude to být velmi těžké, ale... Teď se odpojil ještě Céčko. Uvidíme, zda to děvčata zvládnou, ale určitě se pokusí dokončit svůj požární útok a věřím, že se jim to podaří. První se zkušeně čeká. Tak a už se podařilo. Se stříkla po velkých problémech.